Se pojď podívat, není to hrozný. Toma. Dobrý, to jsi tam nebyl. Yeah.
Já no. Půjdeš točit na chvíl? Když jako člen by neměl asi, já nevím, jak to chodí. Já tam pro ní zajdu, když tak. Tak pojď, Koti. Jo, dobře. Je to tvoje kutí. Ale mám to přiblížený, jo, tak nezapomenu vodolo a přiblížuji. A teď bacha, teď možná běhám kvapný. Nezapomeň to odolovat, říkám. Vidíš i míč? No, nebude ani tak ty komentáře. Hamle. Ty vole. A, vím to. Domluv se s ním, ty. No. Počkej, Martin. Vem si mobil. Máš to šupráně. Já vím, ale vám si telefon, až budeš brány tady, tak mi zavolej. Já nevím, jestli mám po tobě bude tu vstupní nebo ne. Ale tak mám, až budeš tady, tak zavolej, já tam nepřijdu, jo? Museli dostání mu to. Aby! Boj se tu. Otoč. Co ty? Jestli tam můžeš normálně, tak normálně přijít, kdyby náhodou mi zavolejš a přijdu zaplatit to. Jo? Jeremelo. Jo? Jo, radši se dám, a kdyby něco, tak nechci tím. Tak jo. Cože? No, dobře. Čekáme tady na tebe, jo? Ahoj, ahoj. Jsem Cigo a... Přidám tě asi. Je to mi všechno událený. Hej! Hej! Kiko, Kiko! Hej! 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 Hej!
Teď mi je vedro. No. Na hlavě, když to bych to stále. Už je takhle tam nepotřívá. Už tě nenabije, kutě. Proč mi bereš? Co? Proč mi bereš? Že mě se nabí. Říkal, že nemusí být velký balci. Nebudou. No, že nevidí, že tady mám lidi. To mě celá štvrť, že já bych Martinku koupil lift. Vybrala se. Thank you.
Aber ich habe das nicht, ich habe das nicht.
Krásný gol. Tady máš peníze? Ještě ne. Já nevím, když něco budeš chtít. No, na lístek ne, ještě tam dál za tím. Já tam nemám lístek. No tak už udělám. Dobře. Budu to zaplatit najednou. Co jak los? Ježíš, ty smíny nabil, ty. No nenabili se mě u sebe. Jsme domácí, Martino, tak co myslíš, když tam je domácí 1-0? Teda 2-0. Teda 2-0.
Ну там, ну, já tam nic nevidím. Lara! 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 L
Jo? Zapomněl jsem dolovat, jo? Už je to bolí. Co? Ty to ukážu, přistavu. No, to je Ty vás napůjdu do 30.